a vzpomínají to potom jen rodiče. A vy jste dětem ukázali, jak jste šikovní a silní. Takže 3, 2, 1, teď! Pekáčku, který je na topení a je to od souhorové Zuzany.
chystat pastelky o dušu. Takže teď si dáme nějakou písničku a nachystáme židličkovanou. Tak.
Teď sedí, ne? Oni vyhráli obě, kdyby vezmou si mandarinku a Mura je doprovodí do baru. Jak nechcou, tak to jsou hodné, mami.